Takže čau lidi, já jsem Miki, no a já vás vítám u dnešního videa z Brawl Stars. No a dneska, to je Brawl Stars jako první věc, která na něj vyskočila, tady to Monster Egg. My si tady dneska otevřeme, takže jdeme na toho, pojď, super, epic, mate, oh, lidi, tady, oh, ne, oh, ne, kamo, legendary, ne, kamo, yes, continue. Yes, kámo, legendary egg, ty vole, já jsem mega happy, kámo, takže si můžu upgradenout, kámo, oblíbený brother, kámo, tak ty vole, já jsem úplně rád, na to Brawl Stars, to je extrémní, kámo, to je šílený, ty vole, nice, nelegendary egg, kámo, prostě vole, nelegendary egg na začátku, to prostě chceš kámo, legendary egg na začátku, ty vole. Hele, dnes tady to, hrát solo showdown, takže prostě takhle, solo. Kámo, jsem bude happy, prostě legendary star drop, legendary vajíčko na začátek, to je prostě dobře náhra, kámo, to prostě, dobře chce každý, kámo, že jo. No, budeme hrát na našeho druhého nejoblíbenějšího, no vlastně skoro prvního, nebo který kámo. Můj nejoblíbenější pravda, a vlastně mám ještě jednoho nejoblíbenějšího, on dva nejoblíbenější. Pojď, cipni. Malou, Nejsem, no pojď, ne kámo, nevadí, hej kámo, já jsem furt kámo úplně happy z toho, že mám prostě to, že jsem dostal legendary vajíčko na začátku, kámo, to, ne kámo, pokud mi stájte, pokud mi padla i legendary starter, tak se posadu, okej. Okay. Aby nespadl mi kámo. Takže mi spadl kámo, to bylo šílený kámo, všechno, to bych vrátil normálně. Ale okej okay, kámo, no, takže jdem hrát další hru. Dobře, dostal jsem Monster Egg Legendary, okej, okay, dobrý kámo a no stres, pro kámo, dobrý, kešel na to, přišel jsem vajíčko, jdem normálně hrát solo. Pro pavry. Rozbit to úplně extrémně, kámo. To je ono, už nice. Tady je můj nejoblíbenější Bravl versus já versus můj nejoblíbenější Bravl. Někde dobře, mám malo chápek, ne kámo, někde zdrák, dík. No pojď. Kámo, jsem lepší než týpeček, co má můj oblíbený Bravl. Jsem lepší kámo. Tak je tady nějaký ještě týpeček, který chci spraskat kámo. Tady chci úplně dostat extrémně, vole, chce tady někdo, chce dostat. A ten, který jsem nic, který musí dát teď, kámo. Pojď. Cipni, yes. Kámo, to jsem teď bylo dobrý play, kámo. Tak to je dobrá hra, druhý místo. Vlastně to druhý místo není tak špatný, no, takže jako, fakt jako dobrá hra. Ne, další vajíčku, kámo. To byla super rare, okej, okay, super rare. Kdyby to bylo legendary, kámo. Bylo druhý legendary vajíčko, by se musel dostat. Teď si dáme jinou týpečka, si dáme tady toho, nemůžu ho najít, tady to. A je to můj dobrý, to je asi lepší než ten, tady bude excellent summary, dobrý na dálku i na blízko, to je jako excellent summary, takže je tam Brawl fakt jako nejlepší kámo za mě, nejlepší Brawl, který ho mám. A teď ten Brawl dělám samý viny kámo, jako není co, že jde se bohlerku. Ale ten typičko musím dělat taky na tier 20, jo, takže mi věřte, ať to dám. A no, takže jdeme do toho.
No tady ten prostě bravo, ten je dobrý, je prostě na dálku dobrý, jo. A úplně se vidíte, jak spamuje? On úplně se spamuje, kámo, jaký první bytelky jsou i ve Fortnite, jo, kámo. A prostě oni úplně prostě spamují, a to je taky tak, týpek tady, to ne, tak, no tak jsem dát, Ten, ten typ, že je tady ten bravo, je silný, no, ale tak okej, no, Další ven, tady ten breaku dám ven, tady tomu breaku dám určitě ven, ale myslím jako, tady tu hru ať dám ven. Já mám prostě do týdnu můžu jenom ven, tak nepřestávám hrát. Tak týbek, pojď. Tomáš, ale ty vole, já jsem to dělal, dostávám, vole. No ale jako dostávám extrémně, vole. Pojď. Ale mám tu super schopnost. Mám tu super schopnost, jdu využít. No nevyužít ani, dead, kámo, nice, super, nejďa, kámo. To mi nějaká, jak mi to dneska jde to prvko, já nevím, prostě se nějaký dobrý to prvko dneska, jakože hodně dobrý. Jo a příští video s Brawl Stars, tak bude už s kámošem, bude to takový speciální video s Brawl Stars, na který se prostě máte těšit. Máte se počítám se těšit na video s Brawl Stars, nebudu tady sám, nebudu hrát dobrý kámo. Nechápu jak, ale no to ne, tak to ne. Ale dobrý, to dostává, ale jako trošku jako dostává, jakože hodně dostává, no, jakože hodně dostává. Ale jakože hodně jsem umřel, no, hodně jsem mrtvej, no, Třetí, ale jako třetí místo není špatný, vloženě druhé třetí místo je taky dobrý, ale jako první místo jsem to neměl nejlepší, druhé třetí místo taky jsem si spokojený. Ale jako dobrý, dnes jsem minus vlastně pohárky, jo, mám jenom, dneska mi jako dám 1000 pohárků, kámo, to vím, že dám 1000 pohárků, kámo. Ale že jako nevíšte videjko s bravkou, s tebou máme fakt jako že to videjko prostě bude fakt jako dobrý, kámo. Dobrý, power, no tak to ne, tak! To bude, no kámo, ale ne, kámo, nemám ten skin. No prostě kámo, počkej, kolik, počkej. Ačkej, ale počkej, vole, to je ten skin, kde, kámo, tady je. Ale Frank, kámo, to je takový debil, kámo, Tady ten skin prostě nenávidím, tohle. Tak já se cvičím trošku a jdeme hrát, vole. Jdeme se snažit, ale tady typek, kdo zatím to prdělá typička nebo na mě není. Dead. Nemak, to jsem zabil já nebo ten typek. Kdo zabil? Kdo zabil? Dělá je na power. Ne, to šeli, kamu, to šeli. Já prostě kámo jenom. Umírám, počkej. Jestli nám nevrla, se tady prostě budu prostě furt vyhrávat, kámo. A tam je vrl je. Tam trda, je to. A nemůžu ho najít, kámo. Bas, kámo. Ok, jenom už to bas, jo. Ten je dobrý na blízko, takže na dálku. Píčo. Prostě na blízko to je prostě dobrý, ale ne na dálku. Na dálku to je úplně hrozný. Dobře, teď ten brl. Tak nevyslal ani na metr, kámo, koukejte. No, možná metr maximálně, jo. Protože vidíte, no, on jako on nežel ani za tady super si, to je úplně hrozně bravil. Fakt je tady tam bravil jenom na dálku a on smrazí lidi, když je kolo s fatiníkem, takže ty dobře to by vyhrál docela rád a musím s tebou vám na dálku, jako ona víš, protiž. Tady dýbek. Pojď. Yes, kámo, to je prostě dobrý bravil, já vám to říkal. Na blízku to úplně dobrý bravil, no, na dálku to úplně ničemu, kámo, ale jako prostě. Já jsem tady nejvíc power, bych aspoň 10 power, aspoň, což budu mít. Pokud mě nějaký typičný bude pušnout za druhou, tak se budu, no. Pojď, to úplně dobrý bravl, kámo. Jsou úplně ne, tak. Tak kámo, tady ti tebe mňamina, kámo. Pro mě mňamina s tím bravrelem, kámo. Okej. To nebude zase tak lehký, jak jsem si myslel, jo? To nebude úplně lehký, jak jsem si myslel, úplně. Epic, okej, okay. Chtěl jsem epic, okej. Okay. Dynamic jsem dostal, jo, dynamic, okej. Okay. Dynamicem, tady tím debilem jsem dal win, kámo. A
Jako trošku to bylo za utrpení, no, Nikoli bylo to za utrpení a jdeme na šitru. Tohle, nemohu kdyby ještě sklačím, ten je úplně dobrý, já nevím komu. Já prostě nenávidím nějakého typička. Tudík vole, já nevím prostě, nebo řekl bych to úplně kdyby kámo. No, tak ten zase nekámo, ten zase extrémně. On ten zase extrémně, nikam nechá, nikam nejdeš. No kam pak si to myslíš, že jdeš kámo? Kam pak to zdrhá, no takže to krstat. Co chci dostat, jo? Ty taky chceš chcípnout, ty taky chceš chcípnout, jo? Dám prostě nabízku, ten Marvel je prostě nemožný, prostě na porze z ní, kámo, prostě. Se nyní, že beru nabízku za mě, jo? Protože i smrzí lidi, kámo, ještě. To malo, kde to udělám, tady to si vychutnám, dead. Pojď. Kámo, ty je prostě, kámo, ty úplně roztomilý, kámo. No tak kámo, vole, nějaký mě to bravrila. Bravrila, vole, no, jsem taky měl vyrobit. Yes, kámo, už po druhý jsem vyhrál, vole. A to jsem na to bravrila a zabil jsem to, co nejho bravrila, kámo. Jsem prostě, proč jsem nejtej, no. To naši vůbec, protože budu mít 1000 pohárků. Ne. Já jsem smutný, kámo. Ale kámo, fakt jako tady, kámo, já prostě, tady jsem hrvali prostě nejvíce, nejvíce prostě na dálku za mě. A na dálku je dobrá Jessie, tady tam. To je taky můj oblíbený hero, tady taky dobrá na dálku. A na dálku je ještě dobrý Colt. Jinak jako na blízko jsou dobrý třeba Buzz, anebo Daryl, tady taky můj oblíbený. A pokud na tom videu bude 5 lajků, tak tam je to týbečka. El Prima, což je prostě hlavní jako týbeček a tohle. Bravo Star, tak ho dám na tier 20, jo? Ano, tier 20, to se správně. Dám ho na tier 20, pokud na tom videu bude 5 lajků, takže tak, ne. Proč furt každým, že musím zavolat na na týbeček, nebo mě sere, kámo. To bude kidík, nebo mě sere, vole, proč tam furt musí být v té hře? Proč, vole, proč? Tady. Ty vole kámo, já prostě i s 80 hápkama, tak zabijím prostě dva týpečci, kámo, to je úplně nejetý. Jako fakt je ten Bravo je za mě nejlepší hero na blízko, kámo. Fakt jako na blízko, kámo, jo. A ještě Colt, kámo, ten dobrý na blízku i na dálku, kámo. Co prostě nejsi vravrili, kámo, já prostě jsem, kámo, tady to je jenom 20. Dám to, já to dneska udělám. Já to udělám, prostě já mám na těch 20. Já to prostě udělám. Aha, tak neudělám, no. Ok, no, tak on je trošku jako spletl, no. Nedám úplně na těch 20, no. Ale má Monster Egg. Ok, jen to, ok, jenom, tak já počkej. Super, ano, díkej. Wow, ok, to bude mě si tisí párku. Ne, co mám tisí párku? Mám 1000 párků, kámo, já tak dostanu ranket, já se můžu otevřít ranket, ok, got it, ok. Nice, new season ranket. Bronz dosáhl rankety, ok. Nechci upgrade na Bravery. Nebudu se upgrade na Bravery. Aha, tak já se musím, třeba asi. Teď se upgradenu, ok, já můžu hrát, nebo ne. To dovolí, ale vole, jsme, to je fakt jako dobrá hra tady, takže dobře na dálky na blízko, no, ale jako na blízko taky je dobrý, ale ten prostě bás je dobrý, že prostě zmrazuje lidi, takže můžu pod ním vysvětlovat, kámo, ale on taky je dobrý na dálky, jo, vidíte? A ne, ty toho typička, vole, no, tak mě zabije, vole, no, vole, kámo. Půjdem ještě jednu hru, kámo, já jsem měl poslední hra, ale prostě, jdem ještě jednu hru, já potřebuji jako pořádnou hru, kámo, ne prostě jako špatnou, to bylo pořádnou prostě dobrou hru, prostě aspoň na druhý nebo třetí maximálně, druhý nebo první místo, kámo, okay? Jdeme na toho. Takže, ok. Takže. Klasická hra Bravo Stars, vezmi to ty coiny, nebo to je za pičminu. Vem si power, vole. No pojď. Pojď, jak jde, no pojď. To je úplně rozbité, ten Bravo na dálku. A i na blízko, kámo, fakt to je nejlepší bravel na blízko i na dálku. Možná je nejlepší bravel, který ho znám, no to nejlepší asi úplně ne, ale jako také fakt hodně dobrý. Patří mi ze nejlepší bravely, který znám a který prostě existují. No, minus 20, nice. No, mám si to, no, tak to je end. Je, to není, kámo, no, okej, okay, no.
3 místo, ale ok, nevadí. Takže... Protože ty videky to bylo všechno, takže pokud chcete další videka z Brawl Stars, dejte tady like a 5 lajků a dám El Prima na tier 20, takže se to rovnou i vezmu, že mám příští videko připravený, pokud budeme mít tak 5 lajků, myslím, že dáme, dejte 5 lajků a dám El Prima na tier 20, takže zatím čau. Kámo, dobrý, ale nevadí, okej. Okay. Zabil jsem ho, takže to byla bonusová hra. No, to je už fakt jako vážný, čau.